Čus lidi, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Oberusedem a budeme hrát Showfeel. Čau. Čus. Pokud nevíte, co jsou Pokud nevíte, co Showfeel znamená, tak znamená to v podstatě Showdown. Což, na což jste možná asi přišli. V podstatě Fila z naší třídy se chová jako Down, proto tomu říkáme Showfeel. Tak se podíváme, co tu máme. Tak jo, vrhneme se do první hry, pokusíme se dneska vypušovat Dynamika na 300. Je to jeden ze dvou posledních rollerů, co mi zbývá, společně s Barlym, takže potom se možná vrhneme i na něho. Tak jo, jdem do první hry. A se vezmeme Mortise. Třeba. A budeme dneska hrát na mapě Skullcreek, což je jedna z těch starých a docela i dobrých map, takže snad nám to půjde. Tak jo, běž napušovat ty boxy do toho středu. Můžu říkat ve videu. N-word. Nebudeš říkat žádný... žádný kravě říkat nebudeš. Obr se samozřejmě nechce potrolit tady, že jo? Abych dostal demonetizer, že mi to je jedno. Já jsem asi dead, na mě tady jde Mortis, ale co to je? Vlastně nemůžu, nemůžu nic. Stavuj to dolů, vole, tím se. Je trolí ten Mortis. Ninja. Jsem dead. Jsi na ně zased. Mortis s dynamikem, no. No, to je krásný kombičko, no. Uf, uf. Zdrhej prostě, běž pryč, ale doufám, že tam ve středu nikdo není. Není, tam jsem byl já. No, dobrý, no. Že Dynamik má takový dynamit. Mortis se zabiješ na to, no. Dynamik je horší, no. A zase ten Mortis zabije, na to. To asi já stejně mám tady. Má hodně velký. Uf. Jsi myslil zase bez tak. Myslím, no. Hele, budem utíkat. Tady. Zrovna když... Mě fakt... No, hele, ne, nevím, že nechci no. Se pozdě. Dynamik skoro umřel. No, ale já jsem úplně umřel. No. No, jsme taky, jsme třetí, tak to je nula, to je pohoda. Pohoda, jdem do další hry rovnou. Dva, tak dobrý. Ty máš nulu za třetí, jo. Jo, za třetí nula. Já jsem čekal minus jedna. Ne, ne, to máš asi na 300. Já nevím. Asi jo, mám pocit, no. Uf, já v kolu. Uf. Zase pušně ten střed. Tady puše... Daryl... Tady mám pět powerpointů, co? Ne, uf. Já jsi říkal, kde je ten bůr, kam zmizel? V křoví, no. Bůr šeli, no. Dobrý, to dáš. Dokud nemá ulti, no. Bacha zleva. Vlastně 2-6. Bacha, to je vedená senita. No tak, stěsky říká, já tady nemůžu pušovat úplně jedno. Mě zabil ten druhej. No. Jsem spavl teda rovnou. No, já to vidím. Dobrý, že ti tam myslel, zdrej! Zdrej, ale tady ve středu někdo bude, co? No, jestli tam vlazeš takové, to byl tam Daryl z... Dobrý, nikdo tady není, já se tady chcem spinovat ve středu, pohoda. No, měl spíš tamhle zabít tu šelinu. Dobrý, jdem dál, dobrý. Já jsem hned jdem učila. Hezký, no, byl jsi imunní a ještě si dal štít, takže vlastně... to je useless. Měl si dead zase, co? Mám takový pocit, že jo. Uf, no, to... bylo mu tak málo, tak ho dostřel. Já tam nedostřel. Já kdybych to zkusil to pušnout, tak jsem zase dead. Když jsou tři týmy. Jsi zabít toho Franka, ten Frank je solo. No, já myslím si, že tady schovám, budu čekat, ještě tady napušu. Kde najede? Ne, dobrý na to. Už najde toho Franka, to říkám. Showfeela. Bum. Dobrý. Tady ty asi jde teďka ty, ne? Já ho nenapušu sám. Kde najede? Změni mu to tam! Do mlhy, uf, škoda. Druhý místo, dobrý. Okay, no. Dobrý, druhý místo je ok. Potřebujeme ještě dvě takový aspoň, no. Nebo jeden win. Jeden win by stačil. Stačil, no. Jdeš zase do středu? Ne, do čtvrtka. Hlavně nedejchej, je úplně slyšet ultra. A tak stejně nenahráváš ten zvuk ode mě, ne? Takže... A tak to je jasný, ne? Já nevím, jestli Fauda se ty slyšet, počkej. A protože to je slyšet, určitě. Je to slyšet, no. Jsem mrtvej. Ale proč ješ? Že to je, proč umíráš? Jsem testoval, jak to dejchá. A tak to ne... Víte, co to je za hlubýho člověka tady to? Se učí dejchat vlastně.
Ale ty jsi křivej, to není možný. Hele, ty tu ani nejseš, ty jsi dead, takže si víc useless než já ještě. Je dead? Je dead? Sakra. Bro. Osmičková? No, zdrhej. No, tady je další, ten nikdo nehraje nic jiného, než rozum. Mortes! Čtvrtý místo, takže to je asi místo. Co se tam stalo, tečka, úplně. Minus 3, no, takže. Se nic, proč si dal křížek? Aby jsi viděl, jak nám nic nepřibylo vlastně. Za trofej. Tak jo, jsme v další hře. Já jdu tentokrát pušnout ten střed. To zvládnu. Fakt jo. Jo. Ber ty. Já nejsem schopný se ani hejbat, to já tady nesu. Myslím, že to rozhodl, to je velice chytrý. A tady pušu Shelly s Barlem. Pojď tady ke mně, společně dáme. Uf, co to je? Uf, jsem to po. A jdu pryč. To jsi nafidil, no. No. A jdu pryč. Zabij tu Shelly! Já nebudu tam chodit. A tak házej ne, však jsi na dálku, no. No já jsem dead. Pojď, buď blíž, já se spavnu. Kurňa, nový příspěvek, ty je zase na Facebooku. Tak pojď ale dead. 30 hápek. Nikdo nechci, ty se na mě to co to mě budeš spinovat? Jsi měl tu imunitu. Já si myslím, že to vyprší aspoň už. Já zase umřel. Co? Seber to. Dobrý, 7. Dobrý. Hodí to tam. Ti trefíš. Jedno. Já jsem mohl počkat, až se revivneš ty, aby jsme oba. Ona mě zabila na ránu. Já jsem mrtvej. Ne. Žiješ. Ne, na jak dlouho? Trefí, do toho keře to hoď. Dobrý, ne. Pojď, dobrý den. Seber to. Co bych to nějak? Co se stalo? Se umřeli všichni. Dobrý, tak. Se nepobírám. Dobrý, ještě jeden. Ještě jeden. Uf, já jsem mnoha křížek. Člověk, když tak můžeš zkusit změnit brawlera, ale podle mě tady to kombičko je docela dobrý. Až doděláme video, ale to tak. S čím tam zase chrastíš? Můžu mi to vysvětlit. Utírej si já jdu pušnout střed. Tak já tady fajtím El Prima. Hraje mi tady muzika. To nedělej, zkus nějakou bravo. Můžeš mi říct, jak je možný, že máme 0 boxů, když jsi šel pro boxy a já jsem šel do středu a tam mi to ukradli. Že tam šel El Prima a ukrad mi to tady. Já tady fajtím celou dobu. Boom, no. Že jsem mu dal 2 velkou bombu 2-6, ale což mu vlastně nedělá nic vůbec. Tady je El Primo. No, to je vám, přesně heze. Tak mu tam narvi velkou teď. Ne, to si nejde. Jeden point, co? Tak kde jsou ostatní? Tady u mě jeden. A tady je Mortis, tak to bude pryč. Mohl bych tady začít něco zpívat, klejnul devítkový? Devítkový Colt a Jesse uprostřed. No a co kdyby si... Mohl bych tady začít něco zpívat, aby ti to hodilo claim? Je to jedno. Je všechno jedno, život je jedno. Jsi tak zkazil celý video už. Jenom, že jsem tady, hele, druhý. Dobrý, vidíš, já jsem to celý nepošel já, ale... No, protože já jsem třeba useless. No, to víme, ale jsem dead. Nejsi. Ne, 13-kový, je. Tak kolik ti chybí na tom... Ještě 3? Už musím je dát. Ještě jedno druhý místo. Jeden vej naspoň. Hele, teďka mi tady někdo píše kvůli Pokémonům, zrovna teď! Ty neřeš nějaký Pokémon, já pušu tady střed. Já to střed, nebudu řešit, ale píše mi tady týpeč. Tak si ho blokni. Co do bloku, okamžitě. Na vždycky. Takže já pušu je, tady nemá šanci. To tam by mohla jít dole. Taky by si musel trefit. Já jsem ji strefil, nemůže utekla, že jo. Na druhý dynamit už. Tady jde, co? Já jsem dal 3000 V. Dobrý, teďka nesmí ze mnou, teďka to vidím navin dokonce. Tady svině u mě. Je krou se revivnou. Immuní hajzl. Co? 80 hápek, co to je? Jaký něco se jmenuje Supercell zase, s jedním lo. Ne, proč je pušuješ tak, aby si chcípnul, ale můžu mi to vysvětlit.
Ty prostě víš, že chcípáš a stejně je pušuješ dál. Rutinu. No ale to neznamená, že jsi nesmrtelný. Jdem redukuje ten damage. Teďka Piper to já na jeden shot, na dva. Jaký nervy. Chceš, že ulítla. By byla dead? Říkám prodala, ne? A ona má toho teammatea taky dead, ne? Mentálně jo. Tady fakt se dvě Piper desítkový. Má teammatea, krouba. Ona mě sundal na ránu na close. No teď ti to říká. Bírá 8k nebo kolik. Ne? Ty tady fadím poka. Jde se. Já počkám, až se revivneš radši. Ne? Neskoušej. Mikro na tebe jumpne. Jumpne. Tady by si hodit na sebe. Kamé se pofajtit. Počkej, až bude close, oni potom nebudou moc nic přes close. Nebože. No pojď. Auto aim? Uf. Zabij to! Ne! Zase, ale chápeš, to prostě vždycky zbyde 75 HP, 30 HP. Je to trash? To prostě není možný, ale... Rank 3, takže vlastně musím ještě jednou. Vlastně znovu, no, zase. A já potom vezmu toho Mortise k tomu Barlimu, bude prča. Já tak jo. Že to rozhodně nebyl. Barli, blbej, přestaň! Tak jo, uf, pojď sem. Tady nepušuj, stáhni se, hned uteč. Wow! Hned. Kam jsem se měl stáhnout, když by mě trefil ten Barley? Co já? Ona má 9 pointů. No, či to vylutila všechno. Čiže jsem se pozabíjel navzájem a ona potom vylutí, že jo? 10. Uf! No, ne. No, pojď, drž to. Seš tam? Utíkej, nefajtě to, utíkej. To auto aim je úplně na opačnou stranu, než se autily. Já vím, ten auto aim urazí úplně totálně posratej. Se jdu jenom auto aim. No, utíkej. Tej narvu. Má 6, vlastně nic neudělá. Barley pětkovej, tak třetí nám stačí, ne? To nestačí. To je nula vlastně. To je nula, potřebujeme ještě jedno. Takže tady se mi... Dělávám. Ten Barley by mohl, by se mohli zabít. Barley mě pěkně štve už. Uf. No? Co? To je zbytečný. Já jsem dead. Jsem mrtvej. Já taky. To bude ještě jedno. Mě to přečítá. Po dvou. No tobě jo, možná. Jsi pod 100 ještě ne, pořád. Jo, už ne. No tak teď ti to bude po jednom. Už mám 100 přesně. Ty to bude po jedný trofej. Už je tady hnedka Jesse s Bullem. Jděte pryč. No, já se Piper s Bullem. Ta Jesse samozřejmě zase pušoval hnedka ten střed s tím Bullem. Počkej. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ne. Proč ale? Proč to děláš? Řekni, proč to... Chci zabít. Ale ty umřeš, že ty jsi tak tupej člověk, ale... Ta Rosa má být OP a to co hraje se mnou, ta Rosa není OP. Takhle počítajte, tak ne. Víš, co za to může, protože ji mám na jedničku. No tak ale, tak to, když to víš, tak to nepušuj, ale... Kdybych byl na mainu. Ale ty nejsi na mainu, chápeš to? Jsi mrtvej. Nebuď. Piper zkusila auto aim na mě, vlastně to myslela úplně. No, tady teďka čakujem, co bude, pojď sem. Já tady hantím tu Piper, nebo spíš se před ní schovávám v kaktuse. Dobrý, já jsem dead asi. Dobrý, nejsem. Tak jsem, normálně na... Ta Piper se stakla. No, utíkej, jsem dead, utíkej. Jinak bude muset zase dvě hry. Utíkej, no nech se chytit. Ne. Já jdu si něco jiného. Ale to bude ještě horší. To bude ještě horší. Mortis. Teď mi padnul. No, tak doufám, že aspoň potáš nějak dolů. Víš co, jestli teďka vyhrajem, pokud dáme teďka třetí, nebo ne třetí, jako plus tři, tak si dáme jam grab a uvidíme, jestli vyhrajeme. Já nechci jam grab, já chci fotbal. Tak fotbal. Jsem mrtvej. Já se tady zabiju. Já jsem se stak o kaktus. Třikrát jsem skočil do kaktusu místo na tu pipi. Tak kdo je tady bot pak ale? To za to můžete, že jsem na smurfu. Tam jo. Nikdo není.
Jedna torčičku. Vyhraješ asi teďka toho Mortise, no tak... Snaž ultra teďka, ale... Tady 4 týmy, hele. To je tady chcíplo úplně lidi vevnitř. Vím, že to všechno sebrá Roza a má 12 pointů. No dobrý, tak se schová. Hele, tapír, to je ten, co mě zabil, tapír. Bacha, už je to svět. 12 kvá Roza, no. Drej! Já se snažím jí napušovat. To bylo chytrý, jo, no. S Mortisem utečeš rychle, no. Tak dobrý. Vrní mě ruka totálně. Jak? Co to bylo? Já obklíčuji. Plus nula. Potřebuji co nejrychleji, musím mít utřit nádoby. To je teda životníci, jo. To je už tady zase dynamik, hele, já jsem vlastně Mortis. No ale tak ty jsi schopný umřít, i když pušuješ dynamika, takže nedělej to. Jsem mrtvej. No, co jsem říkal? Dobrý, jdem tady pro něho ty buše, ty se revivneš teďka a pohoda. Dáme nějak druhé místo aspoň. Já si zabít toho dynamik. Ne, ty zase se za sebe vraždíš, ale. Dynamik tady zabíjí sedmičkovou tu šelinu. Dobrý. Zabijte ji, já se ty pointy zní. Ne, jsem dead. Moc přeceňoval své schopnosti. Zde se schovej, přesně tak. Dobrý. Já ta šelech cítne. Doufám. Třetí, dobrý. No, hlavně nejde nabíhy, protože tě drž. Já na jednu ráno. Už to schopný. Devítko, jdej nemaj, uf, no. A jsme dead. Já to neuteču, ty možná jo, já ne. No dobrý, tak se schovej, třeba to nějak ukempíš, to dobrý, jo. Máme z nahoře místo, pohoda. Musíme to dát co nejrychleji, teď můžu jít udělat to nádobí. Jo, v klidu nádobí počká. Máme tryhard. Aj, dobrý. Pohoda. Přestat brně to zápěstí, to je hrozný. To je totálně brní levačka. Jsi máš obrně. I want to die. To se přesně čeká. Takovou debilitu, ale. Dobrý. Čoufila. Tak jo, hele. Teďka to musí být. Fotbal to rozhodne. Jestli dneska dáme toho Dynamika na třesta nebo ne. Co si mám vzít za fotbal? Co já vím, třeba si jenom tu Rost, třeba. Jsi nechal Mortise, Rostu vezmu, to je pravda. Mortise chce na to dobrý, ale ty to s ním neumíš, taky to nedělej. Tak nička nikdy vůbec nic nikdy nehrál, už jenom těch brawlerů. To mi jedno, hrál jsi všechny, když jsi pušoval na 400. Jenom, že to na 400, ano. No a tak to se pušuje asi hůř. Hlavně, snaž se. Prvně. Ne, já nechci. Ty je... Prvně. Zabij se. Tak se trefuj. Drž. Jsi vlastně odpálil tady tu naší zeď. Já vím, no, to posral celý. Jedno. Týmej to dá. Víš to. Cože? Týmej tě vlastně potáhaj. Jerej, ocením. Bacha, El Primo. Jsi mrtvej. Deryl. Deryl tahá. Dobrý, jsi to slovce nemusí nikdo slyšet. Dobrý. Dobrý. Berto, cože? Mají life jenom taru. Uf. Už je prýmá. Ale Dynamike je docela dobrý na ten fotbal. To je zda. Kdo hraješ ty? Tak je taky možné. Drž. Zase 15 HP, vidíš to? To je prostě tak to funguje. Tak mi to dejte. Zabij to, tečka, dobrý. Dej mi ten balón, ty pitomče. Tady odpalím, přesně na týtečka, ne? Týtečka jsem vlastně vysvěděl. To bylo chytrý, jak jsi mě odpálil, no. Tak tebe jsem asi nemohl odpálit, ne? A jak jsi to odpálil, tak se to nějak posralo, ale já jsem odlít úplně v řeči. Ne? Defujte to, co ním? Jaký jsi? Já jsem vrozený fotbalista. No. Je chyba, ale. Já jsem buzna. Dobrý, jak to nemusíme tak pušovat, když máme jeden gól. Musím defovat hlavně. Primo. Já jsem mu to vyrazil, ale teďka ten Geralt jsem zabil. Tak ne. Zabij to. Uteč. Bez tak dorovnaj poslední sekundě a pak se zabil. Tak kam to střílíš, seš botí? Je to není možný. Zatím jediný, co člověk se dal gol, je teammate náš. Zabijte to, bacha. Sebral mu to, ber to. Geralt nastává fest. Tak ano. Bacha střílí. Já se zase vedle, jo.
Dej mi ten míč, dělej. Co? Já se lagnu. Já jdu utíkat. Save to. To save me. Utíkat. Tady se dá projít, tady se nedá projít, aha. Uf. Tady tři, dva, jedna. Jedna. Cože? Dynamike je na 302? Star player, cože? Já konečně můžu jít utřít to nádobí. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě tam bylo spoustu střihů, protože jsem musel vystřihnout jeho debilní keci. A uvidíme se u dalšího videa, takže zatím, čus.